يعطش قبل أنا أشوف السيتشكا سمعنا walking the dog نقول لنشيني تسا
Tady na programu je písnička u starého Hrocha, je to, nemám řekl moc nevím, abyste tomu rozuměli. Je taková zvláštní písnička o tom, jak na starém městě a tam hraje nějaký beat, ale je to tam potažený u toho starého Hrocha, dáconě, a nemohli se dostat dovnitř. Ty chlapi, co tam stojí u chodu, mě nemohli chtějí pustit, to tam neponesním. Nakonec se podívám takovou hýrou v tom bokně a vidím tam ty starý mokrý kluky, kamarády. Tak o tom ta písnička je a ty kluci u toho vchodu to jsou a je prostě počer kamarovi. Para los de un hidro, los chicos.
Hlasek, Zdeňkuč na pianu a zpěv. Tak, a teď vám představíme našich dobrých světů, které myslím, Daněnka, Supermarkt Mrázek, jinak se vás říká Odkůdek, a za vás tady obědě, dejte jí tam na 105 kilo. Tak. A mezi tím, co tady bude Daněnka vybírat, tak tam představíme vnuka od Petra Jandy, ten se jmenuje Petr Jarno, na tom návodu. Jo, to je můj vnuk. Jo, takže už je na zakřátu. Florida originally, did a lot of work in Nashville, worked with Mr. Alan Jackson and the great Johnny Cash. Always be a good boy, don't ever play the gun.
beautiful boy. Well, I bet there's rich folks eating in that fancy dining bar. Probably drinking coffee, smoking new big cigars. Well, I know I had it coming. I know I can be free. Oh, God. And I hear that whistle blow, and that's what torture. Yeah.
to ride my mother by me. Yeah.